Ahoj děti, strana nadepsaná B P 4 je zakončena čtvrtým cvičením. Nejdříve se čte zadání a tohle zadání si přečteme společně nahlas. Tak pojďme na to. Dej do oválu slova, která dovět nepatří. A napiš je. Na toto cvičení se připravíme interaktivním cvičením. Prosím, přečtěte větu. A poraďte mi, které slovo mám vyndat, které tam nepatří. Říkáte slovo florbal. Hmm. Zbyla nám věta. Velmi rádi sportují. Ta věta byla v tom článku ve cvičení jedna. Další věta. Přečtěte a poraďte mi slovo, které mám vyndat. Říkáte, že... Golf, tak kde pak to mám? Tady. Golf, vindám, ano, jde to. A zůstala mi věta. Jedna umí rychle běhat. No, s tím golfem to by tam nedávalo smysl. Další. Čtete. A už mi radí někdo fotbal. Mm -hmm. Druhá umí bruslit. Tak. A já si myslím, že jste nyní připraveni. Přerušte video, podle zadání vypracujte. Nezapomeňte ještě tady na ten otazník. Tak, výborně, máme hotovo. Podíváme se na řešení. Zmenším. Tak vidíme to celé tak. Velmi florbal rády sportují. Florbal do oválu, protože tam nepatří. A napiš tak, že jsem florbal. f l o r b a l Výborně. Florbal. Pozor tady, ať máme všechna písmenka. Druhá věta. Jedna umí rychle golf běhat. Golf. Pryč. G-O-L-F. Mhm. Druhá fotbal umí bruslit. Fotbal. F-O-T-B-A-L. Vypsáno všechna písmenka jsou tam, kde mají být a ještě kontrola otazníku. Jí jsou vypsaná slova názvy stromů nebo sportů. Takže vypsaná slova. Florbal, golf, fotbal jsou názvy. Dívám se, že máte označeno sportů. Tak výborně. Kontrola, zvládli jste čtvrté cvičení, velká gratulace!